Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Infection, což je, že hrajete z hletí a zombíky a prostě máte ty zombíci, mají za úkol vlastně zabít ty vojáčky a vojáci mají za úkol přežít 6, vlastně 10 minut, teďka už je tady 6 a mají nahoře turety, super. Nahoře? Jo, mají tam 3 zadky, asi 4 tam mají. Oh. Což, já toho teďka vlastně můžu využít, protože jsem tady nahoře. On má nějakou dobrou zbraň, to je asi nejhorší, když můžete hrát proti někomu, kdo má fakt dobrou zbraň. Dobře. No co, je tam i zbraň, která je na jeden hit, tě zabije. Zajímavý. Že jo. No a o čem to je vlastně, Maky vůbec to nevysvětlila. Jo. Vůbec. Když jsem to vysvětlila, kdo co kdo, prostě lidi chtějí přežít, zombíky chtějí zabít lidi. A vlastně postupem, co vám ten čas ubíhá, tak jsou lepší zombíci. A takže asi tak. Máte vlastně mapu tuhletu jenom. Je to tady vlastně do prčic, to je fakt hodně debilní, na debilním místě ty turety. Teďka nevím, lepší zombíci přicházejí podle toho času a máte vlastně tady, když se zavojáka, tak můžete si kupovat jakoby vylepšení nebo jakoby jak přežít, což jsou turety na záda, což ty jsou fakt dobrý, pak máte klasickou turetu, která mě teďka zabíjí tady z druhé strany furt. A nebo tady máte vlastně třetí, což je takovej, jak to říct, věc, která vám... Pojď sem. Doprčit. Která vám co? Která je takový jako pole, kde jste v bezpečí, nebo ty turety jsou v bezpečí. A vy jste v bezpečí skrz... Když je ten nějaký ice zombie nebo fire zombie, který ty koule vlastně přesto nepřejdou. No. Vojáci můžou sbírat tyhle ty gemy, za kterých si vlastně kupují tyhle ty 3 vymoženosti, anebo tady vidíte plusko, což je heal, což ten se taky hodí. Já už můžu být ten vybuchující. Jo, já jsem zatím ten lasso, nevím jak to víc nazvat. Tyjo, já jsem jako zabil. Hustý. A nevíš, kde jsou? No dole, i nahoře. Mhm, kadu dolů. Vlastně ty zombíci ještě vidějí, kde zabijí ty svý zombíky, nebo kde oni zabijí ty zombíky. Vidíte to? A ty turety jsou fakt na hovno. Ne, že bych chtěla být sprostá, ale jsou fakt na hovno. Teďka jsem se tady nenadávala, Vendo. Já jsem ti vůbec neslyšel třeba. No, vždyť to bylo jenom artikulace rtů. Dobře. Toť bylo vše. Jinak s tímhletím zombíkem jsem asi moc jako nehrála. A máme 5 lidí a podle mě všichni budou dole. Jo. Že jo? Jak to, že jsem ubral jenom polovinu? Co? Bum, měla jsem dát Ečko, ale to bych vybuchla já. Už máme boss. Tenhle ten je fakt těžký, protože má štít a musíte střílet vlastně jenom do této ruky, která je, jak to říct, proč to celý obcházím, já jdu za nějakým člověkem a musím to celý obcházet, chápeš to, Vendo? Ne. Já taky ne, jinak točili jsme to už jednou, jenže měla jsem tam pěkně naprt zvuk, šlo to z webky a ne z mikrofonu a tam byla tak dobrá hra, fakt dobrá. Nevím, myslím si jako, že tyhle ty zombíci jsou fajn, ale mám radši, když jsem teda za jako člověk. Jo, mám já to radši. Nevím, jako za ty zombíky mi to přijde jaký nudný teda. Jo? Jo. Jako taky ne, když už jste na konci vlastně ten zombík, tak ok, proč ne? Ale takhle je to prostě takový... Umři. Hoho, mrtvej. Další mrtvej. Zabila jsem teďka 2, no. A umřu já. Nevadí, ale aspoň jsem si dala krásný 3 killy. A až budem čekat vlastně na další hru, sakra, měla jsem jít na druhou stranu, tak vám ukážu, ještě tam jsou vlastně coiny, za kterých si můžete kupovat zbraně. Což je taky fajn, samozřejmě kupujete si lepší, už jsou 2
lepší, ale stojí hodně, co si budem, fakt stojí hodně. Já řekl zničit ten shield, co tam mají dole. Dobře. No tam ještě tureta, koukám, jaj, tak turetu nejdřív. Dobrý. A kde jsou? Jo, všichni jdou doprava. Až někoho zabije, tak ti to ukážou. Jo, tady je, jeden je tady vzadu, teda vepředu hned. Na straně. Jo, oba dva jsou tady. Nevím, jak bych ti to popsala, jdeme vpravo, jakoby. Jo, my jdeme ze zadu. Jo. Ještě jeden. Pojď sem, on je moc rychlej. My jsme pomalí. A proti němu jde další, a je tady čarodějka, okej. Okay. Jo. V těch stokách taky super, super, je čarodějka, která se vlastně spawnuje. Ale je fajn, že vlastně, když ji zabijete, tak dostanete buď ten gem, anebo ten heal. Takže je prospěšná, štve vás, ale je prospěšná, což je fajn. No, samozřejmě tady na konci pak máte, kdo jak byl dobrý, ale samozřejmě, kdo hraje za zombíky, není tak dobrý jako ten člověk. Coiny máte tady vpravo a když vlastně si kliknete nějakou tu svoji zbraň, tak můžete si ji nebo kupovat si lepší. Já mám zatím tuhletu. Proč jsem zase zombík? Nevím, a mě nejde ani si získat žádnou novou zbraň, já jsem tam dával jako, že to chci koupit. No. A nešlo to. A měl jsi na to peníze? Jo, mám asi 6 tisíc už. Vůbec to nefungovalo, nevím. Zajímavý, mě to šlo. A já nemám ráda prostě za zombíka, radši jsem fakt za toho vojáka, když tak kdo to hrál, napište mi do komentářů, jestli máte radši zombíka nebo člověka nebo vojáka. A já budu asi pšikat. A je, je. No. Stává se. A vypadá to, že většina lidí, pojď sem. Většina lidí šli zase, ne, jsou v baráku. A zombíci jsou pouze dva. A připadám se, kdybych hrála sama. Ne. A my jsme ale dole. No, ale většina lidí jsou nahoře. Tady je asi pět ještě. Takže vy jste dole, jo? Ano, Maki. Mrtvej? Mrtvej? Zabila jsem už dva. Ježdajzlu. Maki, no. Mrtvej? Já jsem si kupoval tu zbraň, ježišmarja, takže si nemůžu nic vyzkoušet. Tak jsi měl být na bezpečnějším místě. Sakra. Light Lion mě zabilo. Jo, ten byl na posledním, minulý jako poslední, no. Jo. On má jako tu pistolku, která dává na jeden hit, no. Jo, to má i tady vepředu. Právě mě zabil. Ale my jdeme hezky dolů. Je to fajn, že je to teďka 6 na 6. Do pr... Vy se chcete někam hezky dostat z přátelice a oni vás hned zabijou. Jasně, z přátelice. No jasný, a co jiného, že jo? Z kamarádit se chci. Papat chceš akorát tak. Bouchnout si chci. Vážně tam někam nahoru dali... Nebo on tam je. Tak jsem si ho nevšimla. Fakt jako jsem si ho nevšimla. Jo, a jedinci asi fakt jako nevýhoda, takže ty zombíci chodí pomalu. Moje i ty vojáci chodí občas jo, pomalu. Jo, ale taky to než se někam dostaneš s tím zombíkem, protože ti vždycky hned zabijou, že jo? Kurňa, já už skoro měl. On tam má dvě turety a jedna je zaseklá v té zdi, takže ji ani nevidíš. No jasně. To je vidět, že asi ten týpek tady hraje asi hodně, hodně často a dlouho. Takže už ví jakoby takový ty obchcávky, když to tak řeknu. No asi jo. Do pračic. Vidíte, tady je. Špatný. Myslím, že... tady jsem dělala srdíčka. Jo, on je tamhle. To sakra, jak se tam mám dostat. Dobrý, je mrtvej. Jednoho jsme tady dali, v baráku. On je tady nahoře, ale já nevím, jak se tam mám dostat. A jak nevidím sebe, tak nevidím ani jeho. Možná tudy. Hej, jak ses tam dostal? Kam? On je tady na střeše. A absolutně nevím, jak se tam mohl dostat.
Nevím. Je. A Maki místo toho spadla. Tak. Jo, přesně ten, co tě zabil. Tak možná lasem potom přitáhnout. Vůbec nevím. Vždyť se tam dá dostat. Tak já jsem debila, nedostala jsem se. Jinak zničila jsem ty turety dole. Ty dvě. Ok. Co tam hned všechny zabíjeli. A třeba mě štve, že u toho zombíka teďka jsem si všimla, že nevidíš damage. Ne damage, životy. To je pravda, no. Že nevidíš životy, což je škoda. Zase než někam dojdu, to je hrozný. Fakt za ty vojáky je to mnohem lepší. A je to i takový jako víc akce. Jasný, jo. Víc akce, já jsem šla zase dolů, protože ten týpek tam je furt dole. A úplně mě už tam štve a já ho chci zabít, ale zatím mi to jako moc nejde. Jako, nevím, no, ten, co je tam nahoře, tak ten tam je zakempenej prostě, tak ať si tam je. Tak ať si tam je. Protože nic jiného nám se nezbývá. Já ten... si jako beru toho lasu zombíka, jdu ho přitáhnout a po, jestli chceš, tak pojď se mnou. No, dobře. Nahoru. Přitáhnem ho, nemá šanci. No, jasný. Už jdu za tebou. Tak, já tam vím, jak se tam možná dostanu, ale přes ten rantl nevím. Mám ho! Je tady, je tady! Jsi nějaký rychlej, ty vogo. Já jsi šel to, že z druhé strany. Já jsem právě říkal, že už tady je. Že už jsi sem. Nevím, kam teďko odešel. Je, šel zase po tu věž svojí. Já se ho snažím furt přitáhnout znova. Mám ho! Kurňa, zabil mě. Zab ho! Ty vogo, tenhle ten má... Ho, zabili jsme ho! No skláva. Nevím, jestli toho tvýho, toho asi ne, ale tady byl ještě ráno. No už jenom dva lidi. Tak teda nevím. Nebo to byl asi on. Tak jdem asi dozadu. Já jdu dolů, no. Já asi jo. Uvidíme. Myslím si, že ten nahoře to nebude. Ten už bude mrtvej. Nevím, asi jo. Já jdu za váma. Jo, vidím tě, máš toho bouchacího. Ano. Takže pecka, já už vidím, jak po vás pálí a jeden chcípnu. Já, ona tady je tureta. Do prčic. Všimni si market příště dřív. Já ji půjdu zabít. Jo, bum. Jo, já takhle jasný, můžu běžet. Vidíte, to jsem ještě neskoušela, tu ultimátku jakoby. S tím boomerem, že běžíte vlastně rychle a pak umřete. Stává se. Ale jo, jo, ten boomer, když dáš Ečko, tak vlastně poběžíš chvilku a pak vybouchneš. Já myslím, že jenom vybouchneš. On se i rozeběhne víc. Aha, to jsem nevěděl vůbec. Jak ty vogo! Ty, někomu musí se nechat, že to má fakt... Tam skoro nic nemáj a přežívej ty o takovou dobu. Kde tak je ta díra zase? Protože všichni byli nahoře, že jo? Celou dobu teďko. Jako ty zombíci? No. Jo, Je fakt, že nás tam chodí jako málo. Jako jenom pár. A už jenom jeden člověk. To zvládneme, to vyhrajeme na zombíky. Tak, tu je ta zničená. On už má málo života i. Další tu je ta zničená. Šup, jo. Celkem mě zajímalo, kolik jich tady sebral těch turet. Viděli jste to? Na každém kroku je měl. Tak jde mější turety. A ty vypadá to, že to možná přežije, což je škoda. My jsme chtěli vyhrát, že jo? Co ještě dáme? Jo, ještě jako mám minutu tři čtvrtě. Já asi půjdu taky na ty turety. Nehysterčí hned, Maki. Výjimečně jsem to já, co hysterčím. Nebo kdo hysterčí. A jdu na ty teda turety. Tady je taková sekla, tady nahoře všemu jste si nade mnou.
jedna tureta zničená. Druhá tureta zničená. Jo. A kam šel ten člověk? Jo, tamhle je vzadu vpravo. Já tady po něm běžím. Jo, já jdu hned za tebou. Měli bychom ho někam nahnat. Zkoušíš to obejít, tak jo. Já jdu stále za ním. Bude ti to chvilku trvat, než to obejdeš. V pohodě, já už se jí zahybám. Není tam slepá? Ne, on to zase obešel, protože je rychlejší. Bože. Teďka záhl doprava, takže ho tam uvidíš, ale jako doprostřed směrem. Jo, jo, je mrtvej, super. Pásnul jsem ho kladivem. Na to, že jsme hráli dvě hry, tak nějak nám to dlouho trvalo, takže si to myslím, že tady to ukončíme. Je škoda, že jsem nehrála za toho člověka, ale co se dá dělat. A my se teda uvidíme u dalšího videjka. A doufám, že se vám to líbilo, takže se mějte krásně a čus. Čus.